pane Čabo. Dobré jitro, pane knihovník. Nashledanou, Nashledanou. Pane knihovník, nechal jste vyset prachovku na Pavlači. Ano. Dobré jitro, paní správcová. Raště si přát? No, že bych vám dala tu prachovku. Aha. Ano, jistě. Říkal jste něco? Ne, vůbec nic. Pojďte dál, je otevřeno. To máme krásné ráno, pane knihovník. Vidíte, jak jste se vyspinkal. Děkuji. Ale, zase jste četl do noci. Vergilius. Jedinečné. Vy jste tak vzdělaný. Ale já umím taky latinsky. Můj neboštík muž mě hodně naučil. On uměl z křížovek, víte? Ano. Třeba to vínoviči. Neměla bych vám zalejt muškáty, co? Ne, děkuji. Já sám. Raději sám. Sám. Stále sám. Nemohu se vynadívat na ty nádherné linie. Je v ní skryta tak křehká krása. Jako nadýchaná tanečnice, jen se roztančit. Já vím. Už dávno to tuším. My ženy na to máme čich. Stačí jen pohledět a slova se sama derou na jazyk. Vy ale umíte lichotit. Kdo by to do vás řekl? Nadýchaná tanečnice. Rukulívá milostivá. Dobré odpoledne, pane knihovníku. Krásný den, že, milostivá? Chci říci, jak jste se měla ve škole? Půjdu do školy až za rok, jestli nebudu brát hodiny doma. To bych neradil. Nashledanou. Není nadsolidní ústavní vzdělání. Moje řeč, pane knihovník. Klaním se ve spolek. Služebník, klaním se hluboce, klaním se. Dobrý den. Zdravíčko, kolego. Moje úcta, pane knihovníku. Dobrý den. Zdravíčku. Dobrý den. Zdravíčko, kolego. Dobrý den. Tak máma už je tady, tak dej ohřát polívku, jo? Tak co říkáte počasí? Nezvykle teplé počasí na tuto dobu. Ale ještě přijdou tuhé mrazíky. Dejte na mě, pánové, dejte na mě. Zajímají se jenom o kytky a o počasí. A kdybyste se zeptali, jak hrála Viktorka, tak by vám řekli, že se dávala u splavu. Na zdraví, pane kolego. Tak jak říkáte, počasí nestojí za nic. Tak. No a co vaše muškáty? Ach, muškáty, děkuji. Daří se dobře, skutečně dobře. Představte si, co se mi nestalo. Co pak? Ten krajní zleva nasazuje na květ. Považte. A že jsem tak smělý, co vaše revma? Necítím se zrovna nejlépe. Ráno se ozval v pravém koleně takový tupý tlak. Pokoušel jsem se místo masírovat. Mamo, už jsou u nemocí, připrav jídlo. Jo. Tak, služebník, prosím, polivčička. Polivčička. Děkuji. Tak. Pardon.
Voní, krásně voní. Je lahůdka, prosím. Krásně voní, prosím. Dobrou chuť přeji. Také přeji dobrou chuť. Dobrou, pane pánové. knihovníku. Také dobrou chuť. Tady doporučuji, kolego, speciální hnojivo pro muškáty. V závorce pelargonie. Pelargonie, ano. Sušená močovina. Tak nezapomeňte, sušená močovina. Sušená močovina, ano. Děkuji za upozornění. Považte, kolego, Co pak? zase nějaké uličníci. Podívejte se. Výtržník rozkopl na trhu starci koš se zeleninou. No ne. Kam ten svět povede, když mládež bude rozkopávat brambory starcům? Tak. Ale všechna ta zkaženost, pánové, když ráčíte dovolit, je způsobena nevzdělaností. Jo. Kdyby si takový uličník raději četl Vergília. To je ta moderní výchova. Samé nesmysly je učí a na rákosku zapomněli. Tak. No, už zase nadávají, tak to, abych jim pomalu nes kafe. Neviděli jste pana knihovníka? Je na procházce. Vy máte ale starosti. Je v hospodě a hraje karty. Nepotřebujete pomoci, pane knihovníku? Ne, děkuji. Ještě nejsem oblečený. Ale já vás už v županu viděla. Tak pojďte dál. To zase máme krásný den. Víte, pane knihovníku. Marná sláva. Taková krasavice zasluhuje neustálou pozornost. Vy se v tom vyznáte. Ano, pozornost, ale taky slušný jednání. A proto jim hned zítra koupím močovinu. Taková sprosťárna. Co to děláte, člověče? Necháš to, uličníku? Já, František Čaboun, bývalý knihovník knížete Lobkovice a uličník. Co je mu? Nezeptal se mě na školu. Ani nepozdravil. Pane Čaboun, dobrý den. Tady, pane hostince. Službám. Děkuji. Tak, tady taky jedno dám. Nevypadáte dobře, kolego, trápí vás žaludek? Marie, oni to přehodili, jsou u nemocí, no přece jim teď neponesu kafe. A co muškáty? Což o tom muškáty, těm se daří dobře. No proto. Nejdřív květiny a počasí. Pane hostinský, přineste mi jednoho bechera. Ale vždyť je to obyčejně pivo. Prosím, jednoho bechera. Ještě. Okamžíček, prosím.
Už vám. Děkuji. Já jsem si dovolil tady panu Říhovi. Víte, trochu mě jaksi hlava... Chci říct si žaludek. No, tak na to je Becherovka nejlepší. Klidně bych doporučil ještě jednu, pánové. Zkuste Klimtův žaludeční likér. Zkusím Klimtův žaludeční likér. Službám. Ježmarja, oni mluví úplně z cesty, jak mám poznat gliny z polivku. Tadyhle si pro vás schovávám další kousek naší mládeže, kde pak je to? Tadyhle. Poslouchej. Mladý výtržník v ranních hodinách nacpal do úst černocha na rohu unionky párek z hořčí. Jo. No to bych si dal taky líbit, ještě, že nebyl s křemem. Jo. A že se ten černoch nebránil. Počkejte, nebránil. To je přece ta kamenná socha na rohu Pernštejna a Ferdinandky. Já bych přesto nebyl tak přísný. Víte, někdy může být takový čin pouhým nedorozuměním. Tomu nevěřte, výtržník je výtržník. Ne, pane kolego, já ku příkladu osobně znám takový případ, kdy... A dotyčně znám svoji bezúhonnou pověstí. To bývají ti největší lumpové. Ale přece nemůžete někoho odsoudit, aniž byste věděl, jak to ve skutečnosti bylo. Prosím vás, tak se podívejte, tady to stojí čelný na bílým. Já myslím Mladý obecně, výtržník. prosím, obecně. Je třeba být objektivní a spravedlivý, prosím. Ano, objektivní a spravedlivý. A objektivní. Spravedlivý. Této politování hodné náhodě bylo dáno jméno uličnictví. Jsem solidní člověk a veřejnost jistě uzná, že nebudu na někoho schválně lít vodu. V životě jsem žádných alotrí nedělal a jsem dalek toho, abych někoho poléval. Doufám, že tomuto vysvětlení laskavě popřejete místa, zač předem dík vzdávám. Není vám něco, pane knihovník? Že je vám špatně? Pro boha mluvte. Ozvěte se, nesu vám dopis. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji. Teprve teď vidím, jaký jste uličník. Ještě se mi vysmívat v novinách? Zase špatný tlak. Paní správcová, prosím vás, řekněte. Jednal já jsem někdy nevážně, nečestně. No, abych pravdu řekla, posledně tedy to bylo silný kafe s tou močovinou. Ale jinak všecka čest, pane knihovníku. Ale to je jistě jen takové nedorozumění. Já bych si přece před vámi takové slovo ani neopovážil vyslovit na to. Víte, nerad bych, abyste si o mě myslela, že jsem nějaký uličník. Vy, ale co vás vede? Vím přece o vašich vážných úmyslech. Ano, také by se to dalo tak nazvat, ale rozhodně jsem nikdy nic špatného v úmyslu neměl, rozumíte mi? Jistě, ano, už na to nemyslete. Všechno jsme si vysvětlili a já jsem ráda, že jsem se ve vás nesklamala. Konečně jste se vyjádřil. Ano, jistě, ano. Já vám mnohokrát děkuji. Vy jediná jste mě pochopila. Děkuji vám. Nazývat mě uličníkem. Tak, a ještě přesvědčit pana Říhu. To je vrchol.
Ten člověk se nám vysmívá, pánové. Co pak, ukažte? No jen si poslechněte. Jsem dalek toho, abych někoho poléval. No to je přece výsměch, pánové. A tady vzadu v inzerátech ještě jednou. No, tak podívejte se. Tady. Onen pán, který byl policie žádá, aby se dostavil do redakce za účelem seznámení. Já bych si toho vtipálka podal, kdyby tady seděl. To je přece uličnictví. Ne, pánové, to je nedorozumění. Ten dotyčný to myslí vážně. Počkejte, vy se ho nějak zastáváte. Na takové výtržnictví patří ostrý trest. To se ví, teď je to uliční. Uliční darebák, to je solidní osoba, která s nějakou alotrí nemá vůbec nic společného. Solidní osoba, to věřím. To by se vám hodilo schovávat se za solidní osoby. Ale prosím vás, on se tady docela upřímně omlouvá a vy chcete tvrdit, že je to lump. Jo, a kdo se ho zastává, nemá k němu nikdy daleko. Pane, račte dovolit, pane. Dlužím vám omluvu uctivě, prosím. Počkejte, politý pane. Uctivě, prosím, politý pane, počkejte. Kristova noho, zase ten blázen. Politý pane, počkejte, já vám to vysvětlím. Vysvětlíte mi to na strážnici. Uličnictví pana Čabouna. Považte, jaký titulek mu věnovali. Bývalý knihovník František Čaboun se baví tím, že polévá mimojdoucí obecenstvo z okna. Včera chtěl znovu políti radu Wollnera a když zakročil strážník, polil i téhož. To jsou konce, pánové, co? Na stará kolena anarchistů. Kdo by to řekl, kdo tak slušného pána? No jo. Proto on tak bránil ty lumpárny, pánové. Víte, ale jedno se mu musí přiznat. Muškáty měl prvotřídní. Mezi námi toho radu Wollnera bych s chutí polil taky. To je takový darebák. To on už se tady pan Čabon nevokáže. Když ho jednou vyslýchali, tak ho mají v rejstříku. To je to. Darebák, to si říká vzdělaný člověk. Prominutí, prosím. Nemůžou dávat pozor. Dobrý den. S takovými lidmi se nebavte, si ze slušné rodiny. Pane knihovník, proč pak jste sundal ty muškáty? Strašná ženská. Vy nejdete dnes na oběd? Přinesla jsem vám na ochutnání zemlbábu. Děkuji vám, nemám hlad. Aha. Dneska jsem si dala záležet. Hostnický Olva mi říkal, že jste měl rád játrový knedlíčky. Zalejeme kytičky? Prosím vás, to ne. To já sam... Nechci vám do toho mluvit, ale měl byste je dát zpátky na okno. Marná sláva potřebují světlo. Na okno, co pak mohu? Jen se přiblížím k oknu, začnu se celý třást. No prosím, podívejte se, takhle mohu zalévat. Mám takové představy, že mi konvice vypadne z okna a já... A od čeho tu máte mě? Andulka, mé dítě, vy se mě tu zalíbíte. Andulko, mé dítě. Pro boha, to ne. Co pak? Nic. Jenom Vergília jsem si
Seďte. Podám vám ho sama. Tak. To je Seneca, ne Vergilius. Ale latina jako latina. Ale dobrý den, pane Rado. Jo, pan Rada Wollner. To je solidní člověk. Solidní člověk, solidní člověk, solidní uliční člověk, solidní.